No, tak no, tak tohle. Tak tohle jako. Takže čus párci, vítá vás tady největší párek novýho Pimp My Ride. Dneska to bude opět na Passatu, ale to už bude jeden z těch poslednějších dílů o Passatu jako na delší dobu a budeme dělat tady téčko. Ale na Passatu, jak si můžete všimnout, máme už kola. Vypadá to takhle, máme už i poziční světlo vzadu. Vepředu jsem teda ještě nedával, protože ten nárazník se musí nechat nalakovat, protože má jinou barvu a je matnej jako. Protože to někdo stříkal sprayem, nedal na to lak. Takže je to takový jako bídný, takže to se bude řešit potom, až se bude vlastně tamhle ten zavařovat, co tam mám ten druhej. No a dneska se dostáme k tomu, aby se to auto trošku opticky snížili a dáme tam sportovní pružiny, který mám tady. To snížení tady to je spíš fakt jenom optický, není to jako, že by to na nějaký vlastnosti jízdní jako takový toho auta mělo nějaký vliv nebo tak. Chci to vyzkoušet, nikdy jsem na tom nejezdil a když to nebude fungovat, nebude to tak nízko, jak si představuju a nebude to vypadat dobře, tak tam hold down sportovní podvozek, jako jsem měl tam na tom Passatu jakoby předchozím. Myslím si, že tady bude straní vepředu, protože to nebude zase povolit a vzadu by to mělo jít jakž takž dobře. Všechno si to ukážeme, tak nějak se vám to budu snažit popsat, není to úplně zas tak těžký. Ten zadek je jednoduchý, spíš ten předek je takový těžší, takže pustíme se do toho. Tak já doufám, že něco uvidíte, já jsem se teda sundal kola, dal jsem si po to takhle kozičky a teďka vám ukážu, co musíme zhruba nějak tak udělat. Potom to nechám normálně tamhle na timelapse, jako jak se to bude dělat. Když si potom lezete, tady je jeden šroub takhle tady v tom. Musíme si vlastně svěsit tu nápravu dolů a pak vyndáme pružiny. Tady ty gumové blbosti, ty asi rovnou vyndám, protože jsme se bavili s klukem z klubu, Passat klubu, a on tam má ty pružiny a furt se mi to zdá moc vysoko, takže tady ty rovnou vyhodím a nechám to bez toho. Měl jsem to tak i na tom sportovním podvozku, aby to bylo ještě níž, takže uvidíme, tamhle nahoře je to samý. Tak uvidíme, jestli to půjde vyndat i tam. No a vlastně si svěsíte dolů, potřebujete k tomu teda ještě hever, proto jsem to dával na ty kozičky a tím si ho jakoby přizvednete, aby vám úplně nespadla dolů, což by bylo blbý, že jo. Takže jdem na to. Tak pružinu máme venku, a musel jsem použít teda stahovák ještě, to doporučuju mít, protože bez toho to asi nevyměníte a jinak, jako jestli byste třeba z předních tlumičů sundavali pružinu bez stahováku, nějak jste to prostě povolili, no, tak vás to doma jako zabije. No, no tak tohle jako. Protože ta pružina je fakt jako napružená a je vás to schopný jako zabít. Viděl jsem borce, který to dělal bez toho a ten měl hodně velký štěstí, že mu to neustřelilo ruku i hlavu jako. Takže pozor na to, je to dobrý mít nářadí a nějaký, já nevím, rukavice určitě a takovýhle věci. A jenom jsem vám chtěl říct, že když tam budeme dávat tu pružinu, tak já vyndám teda i tadyhle si takovýhle ty gumový trny. Než to bude vidět, ty vás zase budu mít úplně totálně zasraný foťák. A to nevadí. Tady ty trny gumový takovýhle, on je i tamhle nahoře, takže ty normálně sundáme. A vidíte, když to dáte na sebe, tak já si myslím, že to takovej centiák dolů ještě dá, jako, když to tam nedáme. Ale asi tu pružinu omotám tady aspoň nahoře, nějakým gumovým tím, jo, aby si to sedlo. Protože tady by to šlo kov na kov, tady tak jako taky, tak aby to nedělalo nějaký bordel, ale nevím, já jsem to teda na ten sportovní podvozek, když jsem tam měl tu pružinu z toho sportovního podvozku, jak jsem to tam nedával a nic to neudělalo, takže snad to bude OK. Jinak tady to povolit teda, takhle to vám to tady bude viset, to jsem říkal, jako to tady to, ten zadek není zas tak těžký, ale vždycky si to podepřít, radši heverem, nebo to já ji mám teda úplně svěšenou, co to jde a vepředu je to daleko horší, jo, takže
uvidíme, kam se dostaneme. Takže teďko to vyměníme, jenom dáme ji tam, ještě vyřeším tohle, jestli to omotá nebo ne, něčím, nějakou gumou třeba, nebo duší, jakoby z nějakýho kola třeba aspoň, nebo něco takového, uvidíme, co to udělá, jestli tam vůbec dám. Tak, našel jsem tady kus gumy, takový, nebo nějakého koberečka, nebo co to je. Tak podle toho vyříznu aspoň takhle, jakoby, není to tlustý vůbec, ale je to takový tvrdý, ta guma, takže podle toho vystřihnu jakoby tady ten tvar, to kolečko, aby to nebylo prostě kov na kov. Na to zase stejně vymačká časem, ale aspoň něco tam bude, tak uvidíme, no. Snad to bude fungovat. Tak jo, zadek máme hotový, ale možná ještě, když si to sedne, tak se bojím trošku, že tam budou vracet aspoň jeden ten gumovej doraz, který je tady. Tenhle ten. Takže jako sedí to takhle zhruba, takhle by se mi to líbilo, to je úplně ideální, co myslím. Jo. Tady akorát to, a to si myslím, že bude jako dobrý. Uvidíme, to z druhé strany. To bude vidět asi líp. Nezmuchlený ten, ale takhle to asi nejvíc ideální, šlo to o nějakých jako 5 nebo 6 čísel dolů, jako mi to přijde. Takže uvidíme, co předek, ten je jako vysoko, ten ještě změříme, kolik to je vysoko a pak se do toho pustíme. Tak, já vám zase ukážu, co povolit a aby jsme se na to dostali, aby jsme mohli vyndat vlastně tlumič i s pružinou. A budete muset teda povolit. Tenhle ten šroub. Aha, ono to nejde vidět. Takže budete muset povolit tenhle ten šroub tady. Pak nám to jakoby vypadne. Tak a dál si tady, tady jsou taky krytky plastový, nebo gumový. Tady dvě. Tak ty si dáme pryč a to všim, že pod tím je 13 šroub a tím to prostě uvolníme. No a pak budeme trošku laborovat jak s ježkem v kleci, aby jsme to dostali ven. A to bude vlastně, mělo by to být teda celý. Uvidíme, jestli to tak bude. Určitě to nepůjde povolit. Pořádně jak by mělo jít, no a trošku se s tím bude muset pohrát. Tak jo, kucí, tlumič máme venku. I s pružinou. Ale co jsem zjistil, to jsem ještě nikdy v životě neviděl, nikdy se mi to nestalo. Normálně se vyrval tady ten šroub, co vlastně drží to ty horní ramena a vlastně je to v tom uložení, jako normálně. A to se za to nebral sílou, jo. Normálně to asi by to jako vykorodovalo úplně, nějaký vodní kámen na tom je. A nakonec jsem to vyndal teda přes ty 13, jak jsem říkal. Takovýhle tam tomto bylo úplně přilepení, že to z toho vůbec nešlo. Takže aspoň takhle. Tady vlastně se to povolili z toho, protože jsem si to, tady jsem si vlastně vyndal ty horní ramena a víceméně to bylo k ničemu, protože jsem myslel, že to vyndám celý, že jo. No, takže prostě blbost, zase práce navíc tady, ale tak prostě jako co se dá dělat, no aspoň budeme moudřejší na druhé straně, doufám, že to tam půjde daleko líp, protože tohle je opravdu sraní, tohle je ta náprava na tu Passatu a když to nikdo nikdy nepovoloval, tak to je opravdu jako bída, no. Teďko se teda přesuneme do dílny a dáme se stahováky a sundáme tady tu pružinu. Opravdu bacha na to, když to někdo budete dělat, je to fakt stlačený jako hodně moc a může vás to opravdu jako zranit docela nepříjemně. Takže doufám, že mně se to nestane a bude to v cajku, no. Že máme nasazeno. Hoši, je to fakt jako síla, jo. S těma, tady s těma stahovákama teda. Je to jak mají na tu nohu v těch servisech, ale takhle ručně prostě musíte si to jako ohaslit. Jinak tady ten šroub. Mám tady novej. Takže ho tam dáme, aby nebylo takový porezlé, aby to příště šlo líp povolit. Namazat to pořádně vazelínou, když povolíme teda ty stahováky, snad to bude OK, protože vyřízený. Normálně vyřízený jsem. Možná přijede Michal ještě mi pomoct, což jako bude super na tu druhou stranu. Je fakt makačka jako. Prostě nejsem automechanik, no. Víš co? Two thousand years later.
Makej. No a takhle to dopadá, když vám kamarádi jako pomáhají, jo. A máte levnou pracovní sílu. Mě na jízce nedostal. Ty jo, tak počkej, tak já ti něco uvařím. Jo. Ale to nechceš, to ti garantuju. Radši nic, já si zajdu na pici. No, takže takhle to dopadá teda... Bepíčkem to dopadá. Přesně tak. No a když prostě takhle stahujete ty, tak jako opravdu vás tak to může sejmout, no. Takže bacha na to, hoši. Už to budete dělat. Teďko už je skoro konec, ne? Já nevím ani kolik je hodin a jako ten předek, to je fakt jako prekérka na tom Passatu, takže jedeme dál v krasojízdě a ještě si myslím, že nás potká jako něco těžkýho, jako no, takže. Zabijačka. Ještě ne. Za jak dlouho? Vydrž, já ti řeknu. Ale ho neřeknu a bude to bolet. Já to uslyším, až to vystřelí. Tak to dáš zrychleně, bude to zajímavější. Díra ve zdi, ty vole. Jo, v hlavě spíš. Ale už to musí. Ty vole. Vůbec nic, jsem to stáhnul. Já ti říkám, že to byly poslední jeho slova. No. Ty vole, nestrkej tam tu hlavu, ti říkám. Nekonečný, ty vole, to matka. Bacha. Já bych ani nedržel ten klíč, ani takhle tak mě, ty vole. No, no tak, tak to, ty vole, tak tohle jako. Ty vole. Přežili jsme. Takže jdeme spouštět auto nejdebilnějším heverem na světě, jako nevím, kdo tohle to vymyslel. Samozřejmě všechno šlo bez komplikací. Všechno šlo povolit krásně. A vůbec nás tady nic nezdrželo. A zase tady nejsme úplně do večera. Ještě mě napadlo, že jsme mohli udělat nějaký video. Další, jakoby Q&A, takže jestli byste měl nějaký otázky, tak nějak ohledně aut, já nevím, ohledně videí, nebo jestli byste měl nějaký připomínky ohledně videí, budu za to jedině rád. A můžete to napsat dolů do komentáře nebo na facebookovou stránku do zprávy třeba. Já pak udělám nějaký video. Teď nastává okamžik pravdy. Buď nám to spadne, nebo ne. Třeba jsem mi udělal úzel na ruce normálně. Hele, obávám se toho, že dozadu. I když ne, hele, no, sedí to vzadu docela dost. Ještě málo. Takže kluci, já jsem jako byl na poště odeslat ještě nějaký teda trička, co jste si objednali. Mimochodem, nechal jsem dotisknout XL a XXL nějaký kousky. Takže to bude co nejdřív. A uvědomil jsem si vlastně teďko, že ještě jsem neukázal to auto, jak to je snížený. Teďko si to sedlo, takže to vypadá nějak zhruba takhle, jo. Takže myslím si, že vejška je dobrá. Až tady vzadu teda možná ještě půjdu trošičku níž, vyndám jednu tu podložku, kterou jsme tam vraceli potom. Takže uvidím, no, jak se to sedne, tak se to trošičku mění. Jinak na komfort a jízdní vlastnosti musím říct, že super, oproti stavítku. Je to trošičku někde jinde, na ten komfort, opravdu jako je to dobrý, není to tak tvrdý a hlavně uskákaný to není to auto a furt tady je zachovaný ten komfort, ale šlo to dolů hele o nějakých takových 5-6 centiáků, já jsem to teda ještě neměřil, protože nemám tady metr, ale 5-6 centiáků to šlo určitě dolů si myslím, takže tak, nikdy jsem zatím nedrh, takže za to jsem taky rád. No je to, jak je to tam vyšší ta guma trošku, než jsem měl předtím, tak to taky tam bude znát. A jinak dneska, co se mi ještě povedlo, já vám se hodím fotku, no to teďko nejde vidět, jo. Jsem na to koukal, ono jak prší, tak mi někdo udělal nějaký street art jako na střeše, jo, normálně klíčem. Že prostě nějaký dobrák šel a normálně mi škrábnul celou střechu prostě z jedné strany na druhou normálně jako klíčem, jo. Úplně čerstvý, krásný ten škrábanec, jsem tam měl dva. Ráno, takže z toho jsem nebyl moc nadšenej, ale co se dá dělat a aspoň mě to posunulo k tomu, abych začal řešit jako nějaký ten stav toho laku, takže uvidíme, co vymyslíme. Já jsem teda už předtím zvažoval folii, že bych dal na to auto, ale na tom, zase na tom autě celým jako takovým je takový práce na tom laku, že tam jsou důlky nějaký tady na dveřích a tak. Takže to s tím by bylo docela dost práce, to prostě a hodně moc peněz by to stálo. Ale uvidíme, jako celolák a takhle a vůbec i po tu folii se to musí prý připravovat, protože jsem byl už předtím u kluků v Teplicích vlastně
se zeptat jako jenom orientačně. Já tam ještě pojedu teda. Uvidíme, jaký návrh bych dal jako s nima dohromady. Ale nějakou představu jako mám. Ale jestli to půjde vůbec udělat a takhle. A zároveň bych se s nima zkusil domluvit, jestli by byli ochotní jako mě nechat to natočit třeba. Protože si myslím, že ty folie jsou takový, že to moc lidí úplně nezná. A já třeba nevěděl vůbec, že jako jdou skládat třeba na sebe, jo, tři folie. A potom to vytváří úplně jiný efekt, než ta folie jakoby první má. Takže opravdu jde z toho poskládat taková jedinečná barva. Ale to všechno záleží na dohodě s nima, jestli by vůbec proto byli, protože ne každý se nechá jako natáčet a takhle třeba při práci. Takže to je důležitý respektovat. A to jsem předběhl, protože nejdřív musím teda vyřešit nalakování tady těch dveří, zadních dveří a předního nárazníku a nechat ho zavařit, ten výlez vlastně na tu značku. Takže to je další řešení takový a otázka financí prostě, za jak dlouho se to stihne, protože teď lakírníci po zimě jako mají práce dost všude, takže ono to je takový jako těžší, není to úplně jednoduché, jak si to každý představuje a zároveň se dohodnout s klukama, jak budou mít, když bych se rozhodl pro tu folii a dopadl by nějak ten návrh dobře, tak zase, aby oni měli čas a za jak dlouho by měli hlavně čas těch Teplicích to potáhnout tou folií eventuálně a do nějakého to designu dodat. Takže ono to je takový hodně na dlouhý lokte, jak se říká asi, si myslím. Ještě teďko nevím, jestli jsem to říkal nebo ne. Kdybyste měli nějaké otázky, tak jsem přemýšlel, že bych vytvořil to Q&A nějaký a samozřejmě snažte se vyvarovat nějakým osobním otázkám, na to odpovídat fakt nebudu. A opravdu chtěl bych to udělat jenom o té tvorbě, co jakoby ohledně videí, ohledně auta takhle, takže k tomu bychom se mohli dostat v nějakým následujících videích, že bych na to třeba odpovídal. Můžete mi psát na Facebook, můžete mi psát i sem pod video, budu určitě rád. Budu rád, i když dáte palec nahoru, nevím, čemu to pomůže, asi něčemu, jako si myslím. No a já se na vás těším u dalšího videa, takže mějte se hezky a ahoj.